Jak se mnoha snažit nevím. Zeptej se mě radši na to, jak se má kapr. Víš, kapr je ryba. Mami, já on. Otce se mýbá. Tak jú, jú. A tím se pohybuje ve vodě. Je kapr doma u nás mýbá. Teď ti donesu hadírku, jo, a umíješ ten košík, jo? Jo. Příště ho má, nechej plavat. Tati, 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 no. Já. Je, chytil z koníka. Jo. Ty kulka. A ukáž, jak umíš počítat do 10. Ukáž. No, počítej. Dva. Ne, hezky do 10. Dva. Ne, 2, 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Máma přijde. Je, tati. Tato. No, chytila jsi, no. Ne, tati. Mami! Zpíváš? Ba, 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 ba.
A ještě hlavičku? Já. Tak nastav. Ping. Pořádně velkou. A tak.